Karlovy Vary, 5. července 1974. I když počasí je skutečně nevalné až ospalé, panuje tu atmosféra plná vzruchu a očekávání. Vyšňořený Grand Hotel Moskva, slavnostní tváře, čerstvě nabité kazety, fotoaparátů i kamer, reportéři a novináři, prostě předfestivalový schon. 16 hodin 30 minut, velký sál festivalového kina. Předseda Národního výboru v Karlových Varech Jiří Šlapák uvítal festivalové hosty v čele s delegací vlády Československé socialistické republiky. Doktor Jiří Purš, ústřední ředitel československého filmu a předseda festivalového výboru, pak zahájil 19. mezinárodní filmový festival slavnostním projevem. A pak byl uveden první soutěžní film, Deň, ktorý neumrie. Slovenská herečka Brigita Hausnerová, německý herec Koch Hoge, Josef Bejvl, Jaroslav Moučka, Marie Drahokoupilová, Jiří Hlušička, Slávka Budínová, Regína Rázlová, Andrea Čundrlíková. Herci naši i zahraniční byli neustále obklopeni lovci autogramů, novináři i kameramany. Ano, to je bulharský režisér Christo Christo, jugoslávský režisér Radomír Šaranovič. Mladý maďarský herec Imre Szabo. Delegace egyptských herců. Jiří Sovák zřejmě pospíchá na promítání. Program letošního festivalu byl velmi bohatý. Před naplněným hledištěm festivalového kina se střídaly filmové delegace ze zemí 4 kontinentů. Probíhalo tady soutěžní promítání i promítání sympozia mladých kinematografií Afriky, Asie a Latinské Ameriky. Zkrátka, festivalový maraton filmů započal. Režisér Emilio Fernández, klasik mexické kinematografie, přijel s herci Pilar Pelicerovou a Giorgio Casalsem. Řekl, že Karlovy Vary jsou nádherné město, ale vzbudilo v něm pocit pašeráka, který neví, jak by všechno to sklo převezl přes hranice. Účastníci festivalu z celého světa uvítali pozvání k prohlídce závodu Moze. Nejen překrásné sklo reprezentuje Karlovy Vary, ale i, ano, Becherovka. O Becherovce se tvrdí, že má léčivé účinky. Vždyť byla kdysi prodávána jen v apatikách a dodnes je vyráběna pouze z přírodních surovin podle starých receptur. Takže na tvrzení, že je 13. pramenem světoznámých lázní, možná něco bude. Významný španělský herec Antonio Ferrandis přece jen dal přednost jednomu z 12 pravých karlovarských pramenů. Karlovarské oplatky zase zachutnaly členům bulharské filmové delegace. Martina Janeva jste mohli poznat v jednom ze soutěžních filmů. Zkrátka, i když počasí bylo krajně nevhodné, což konstatovala nejen Irena Kačírková, Karlovy Vary žili festivalem. Bylo neustále kam spěchat. Promítání, besedy, tiskové konference. Těžko lze vyjmenovat všechny schůzky, oficiální i neoficiální, ke kterým na festivalu došlo. Heslo festivalu, za ušlechtilé vztahy mezi lidmi, za trvalé přátelství mezi národy, tu opravdu našlo své uplatnění v praxi. Na volné tribuně se sešly delegace filmových pracovníků a teoretiků, aby si vyměnili názory na otázku současnosti ve světové kinematografii. Novináři se setkali se zástupci mladých kinematografií Afriky, Asie a Latinské Ameriky. Sympozium těchto zemí je totiž nedílnou tradiční součástí soutěže Karlovarského festivalu. Byl zde přednesen i návrh na rezoluci, která by podpořila spravedlivý boj chilských vlastenců v čele s Luisem Corvalánem. Tato výzva našla na festivalu širokou odezvu. Jen během prvního dne ji podepsalo přes 150 delegátů a hostů. Filmoví pracovníci a delegáti si chtěli v klidu pohovořit s profesorem Brousilem.
Na kolonádě neustále pršelo a tak se v malém knihkupectví vlastně konalo velké mezinárodní sympozium. Japonka Kawaii Kitty, Tunisan Esida s manželkou, In Mexikánec Boliviec. Siřan Musa a Tunisan Buasida, absolventi FAMU, sudánský režisér Mustafa, Vajíníkov z Buenos Aires, kubánský režisér Ramirez, ti všichni se živě zajímali o knihy, hudbu a vůbec kulturu i život naší země. Delegáti festivalu využívali každé volné chvíle k poznání karlovarského okolí. Sovětští hosté navštívili Františkovy lázně. Ludmila Savelievová a Ludmila Čursinová. Pověra je pověra, ale co kdyby? Na Trojmezí, kde se protínají tři státní hranice, uvítali sovětskou delegaci naši pohraničníci. Dá se říci, že to bylo setkání opravdu bezprostřední a přátelské. Nejrůznějších setkání se uskutečnilo během festivalu opravdu bezpočet. Reprezentanti československého filmu a filmaři z Polska. Režisér Silvestr Šiško, populární herečka Pola Raxová a ostatní zpovídali národního umělce režiséra Karla Zemana. Jeho film Pohádky tisíce a jedné noci měl totiž na festivalu světovou premiéru. Festival se dostal do pracovního tempa. Doktor Jiří Purš, předseda festivalového výboru, i profesor A.M. Brousil, předseda poroty, nevěděli často co dřív, stejně jako předseda zahraniční komise, inženýr Tugan Veselý a Jiří Rybín, ředitel festivalu. Před festivalovým kinem je neustále rušno. K osobnostem světového filmu jistě patří francouzský herec Jean-Claude Brieli. Při tomto pohledu ženská srdce jihnou. Ale nepodceňujme ženy. Mohou mít často srdce dokonale mužná. Fotbalistky Rudé hvězdy Karlovy Vary nastoupily proti 11 herců a novinářů. Milan Chladil má právě výhodnou pozici a gol. Herec Ivo Niederle chápe, že ženy nelze podceňovat, vždyť jde o družstvo hrající první ligu. Velmi rázná a oboustranně taktická hra nabývala na dramatičnosti. Ivan Paluch v brance zachraňoval, co se dalo, ale prudkému náporu žen nakonec filmaři podlehli 5-2. A opět prší. Lázeňský život sice běží dál, ale každý večer má pokračovat přehlídka filmu v letním kině pod širým nebem. A dnes má být světová premiéra. Navzdory nestálému počasí bylo večer přeplněno do posledního místečka. Festivalová znělka uvedla sovětskou delegaci soutěžního filmu Romance o zamilovaných. Premiéry se zúčastnil i ministr kultury České socialistické republiky dr. Milan Klusák a vedoucí kultury ústředního výboru KSČ Miroslav Miller. Byla představena sovětská delegace. Režisér Lev Kulidžanov, Ludmila Savelieva, Ludmila Čursina, Leonid Bykov, režisér filmu Romance o zamilovaných Andrej Michalkov-Končalovský. Předseda státního výboru pro kinematografii Sovětského svazu soudruh Jermaš potom promluvil divákům. Hlavní představitelé soutěžního filmu Jelena Koreněvová a Evgenij Kindinov. Romance o zamilovaných je film o prvním okouzlení i rozčarování. Nevšední film o hledání místa ve všedním životě. Mezinárodní porota, které předsedal profesor A.M. Brousil, měla skutečně nesnadnou práci při rozhodování. Boguslav Lambach z Polska, René Tevene z Francie, bulharská režisérka Binka Želzjakovová
Eslinda Nězová z Kuby, mongolský režisér Aravžo Doršpalan, sovětský režisér Stanislav Rostocký a další významní členové mezinárodní poroty. Dokonce já se vidím jako z hlediska sovětského. Červenec 1974. 19. Karlovarský filmový festival končí. Mezinárodní porota rozhodla jednomyslně takto. Velkou cenu Křišťálový globus získává sovětský film Romance o zamilovaných. Cenu přebírá režisér filmu Andrej Michalkov-Končalovský. Růží z Lidic byl oceněn japonský film Válka a lidé režiséra Satsuo Yamamoty. Hlavní ceny byly uděleny italskému filmu Krátká dovolená, bulharskému filmu Strom bez kořenů, kubánskému filmu Máte slovo a americkému filmu Konrad. Cenu za herecký výkon získala československá herečka Marta Vančurová za vytvoření role ve filmu Milenci v roce 1 a Antonio Ferrandis za herecký výkon ve španělském filmu A co tvůj bližní. V soutěži sympozia byly oceněny bolivijský film Úhlavní nepřítel, film Egyptské arabské republiky Stíny z druhé strany, mongolský film Bronzový náramek a film Hnutí za osvobození Palestíny Sionistická agrese. Cena časopisu Otázky míru a socialismu byla udělena slovenskému filmu Deň, ktorý mě umrie. Porota Sidelk udělila ceny mongolskému filmu Zvuk motorů a tureckému filmu Bedrana. Devatenáctý ročník Karlovarského mezinárodního filmového festivalu končí. Naschledanou na jubilejním 20. mezinárodním filmovém festivalu.